Proč se vlastně vyučuje životní prostředí na fakultě stavební? Tak všichni víme, že životní prostředí je součástí našeho života, to, co běžně žijeme, potkáváme se s ním. A ve stavebnictví vlastně více než jiné obory, možná ten vliv na životní prostředí se tam projevuje. Proto by i naše studenti, kteří potom v praxi budou konfrontováni s tím dopadem na životní prostředí, se měli něco naučit, o to se snažíme. Navíc životní prostředí, vlastně i celosvětově přibývá na významu. A to vidíme, že na mnoha univerzitách technického směru směry v tomto zaměření jsou. Proto pro nás je to možnost spolupracovat na nějakých výzkumných projektech a pro naše studenty je to možnost výjezdu a absolvování toho studia v zahraničí. A co konkrétně se studenti učí, naučí na tomto zaměření? Tak vzhledem k tomu, že jsou to stavební inženýři, tak musí mít ty klasické stavařské předměty, jako je zakládání staveb, dřevěné, ocelové konstrukce, ale kromě toho mají i ty předměty s přesahem do životního prostředí, tedy ekologické aspekty dopravy, geografické informační systémy, dendrologie a veřejná infrastruktura sídel třeba. Vzhledem k charakteru těch předmětů, část těch předmětů se učí i v terénu, při výukách v terénu, v laboratoři a určitě využíváme i hodně exkurzí. A určitě studenta, který by se vybral toto zaměření, bude zajímat, a jaké bude mít uplatnění na trhu práce. Já si myslím, že výhodou našich absolventů je šířka záběru. To je vlastně zvýhodňuje při volbě práce a přizpůsobení se potřebám trhu. Vzhledem k jejich zaměření jsou to často i vedoucí týmu manažeři, kteří koordinují ostatní lidi. Z hlediska konkrétních uplatnění můžou vlastně být zaměstnanci klasických, nejenom stavebních firm s dopadem na životní prostředí, mohou se věnovat samostatné projekční práci po té, co absolvují zkoušky v oboru vodní a krajinné inženýrství. A zároveň samozřejmě můžou být zaměstnanci na ministerstvech, na významných postech, na, na referátech životního prostředí a v této oblasti. A ten hlavní důvod, proč se vybrat životní prostředí, proč ho studovat? Tak v zásadě je to pro ty lidi, lidi, kteří chtějí pracovat někde na rozmezí technických přírodních věd, kteří by rádi kombinovali práci v terénu s prací v kanceláři. No a Konec konců také pro ty, kteří by chtěli jednou dělat práci, která bude zajímavá, dobře placená, nemuseli se za ní stydět. No a právě pro ty lidi si myslím, že se je to správná volba.